Vážení diváci, prosím, vypněte své mobilní telefony a nefotografujte během představení. Děkujeme. Vítejte v divadle Studio 2. Budeme rádi, když se společně s námi budete těšit z programu, který pro vás připravujeme. Ať už jsou to činoherní inscenace, muzikály nebo hudební projekty. Zavřu oči a jsem blíž, otevřu je sem dál. Myslíš si, že jsem divná, anebo vykalená? Kruhy pod očima mám, jak nic nedělám. Každou noc se mě ptáš, jestli jsem to ještě já. Jestli jsem to ještě já. Všem tvým bejvolkám, co nemají důvod stát, klukům, co jim došel dech, holkám, co neuměj prát. Klukům, co se chtějí prát, holkám, co popadaj dech, milencům v Saskách, s krosnama na zádech. A i když nemáš kam jít, a i když mě máš rád, stejně nezjistíš, jestli jsem to ještě já. Musím jít zamáčknout slzy v oku všem tvým bejvolkám, co nemají důvod vstát, klukům, co jim došel dech, holkám, co neuměj prát. Ne, už to fakt nejsem já, jsem tvoje holka roku. No a teď pá, musím jít zamáčknout slzy v oku všem tvým bejvolkám, co nemají důvod stát, klukům, co jim došel dech, holkám, co neuměj prát. Omlouváme se, ale bohužel více nás tady v divadle není. Dobrý večer, vážení sociální diváci, jak vás přejmenoval Bob Klepl hned 12. března, protože se díváte na sociální diváci. Berenika Kohoutová, Marika Šoposká, zdraví vás kromě Boba Klepla také Dana z Egypta, Šumaváci, Jičín, Znojmo, Příbram, yeah. Nový Bydžov. Je tady pozdrav také třeba od Martinky Hartlové, která speciálně pro Mariku. Už jsem ready se stříkem, ale nevím, jestli tam má být stříkem nebo stříkem. Jaž, tak já doufám, že s vinným stříkem, že jiným stříkem. Ale já jsem ready se stříkem třeba úplně taky. Právě. Tak, něco, s mléčným stříkem. No, s mléčným stříkem. My s Berenikou jsme s mléčnýma stříkama. Co to je tohleta, pro boha? To je speciální pohovka. Já jsem se celou dobu, co si zpívala, jsem se tady snažila najít vhodnou polohu. A já si celou dobu čančám doma, abych si připadala, jako, že teda konečně po 100 letech cool a přijdu sem a tady mám sedět jako takhle. Tak, já bych na začátek udělal takovou instruktáž, jak se sedí u nás na pohovce. Dobře, ano. Berenika by mohla vyjet na ten pahorek. Vyjet na pahorek. A tam bude sedět krásně. A vidíš to? A, to zase a já můžu být zapadlá za pahorkem? Pro Mariku byla připravená. Já už jsem stejně zapadlá za pahorkem. Ty už jsi dávno za pahorkem. A pro Mariku byla připravená ta židle vedle, abyste měli mezi takže sebou. Takže já jdu na židli. Takže já jdu na hambu. Na hambu. Ne, buď tady. Ne. Dobrý. Ale kdybyste byli obě na krajíčku, tak by se to asi sneslo s těma metrama.
A na kameru to nevadí? Ne, my se přizpůsobíme. Jo, tak jo, tak já zůstanu na krajíčku. Tak dobrý večer ještě jednou, vážení sociální diváci. Vítám tady dneska sedmilhářky Bereniku Kohoutovou, Mariku Šopovskou. Jsme moc rádi, že se na nás díváte. Aktuálně dám jenom, abyste věděli, jak máte velké publikum. Je to 894 lidí. To wow, tleskáme všem, co se koukají. Našeho divadla. Děkujeme všem, kteří si pořizují dobrovolnou vstupenku. Pomáhá nám to ano, realizovat ano, nejenom děkujeme. Tyhle ty online přenosy, ale také nám to pomáhá udržet chod divadla do té doby, než budeme moci zase otevřít. A děkujeme dámám, že přišli, odtrhli se od svých mateřských povinností. Odtrhli se od stříků. Od stříků se odtrhli a přišli bez nároku na honorář strávit s vámi dnes hodinku a kousek. Je tady plno dotazů, ale dámy, samozřejmě nejdřív je prostor váš, pokud potřebujete někoho pozdravit, někomu něco vzkázat, říct, tak můžete. Je, a to je dobrý, já jsem si vždycky říkala, že jsem nikdy nepozdravila mámu takhle do televize, když jsem někde byla a dneska má moje máma narozeniny, takže... Já jsem ti to chtěla připomenout, že má tvoje máma dneska jo, narozeniny. Žádná. A tak vzhledem k tomu, že Marika mě musí organizovat život jakoby dlouhodobě vždycky a dneska se to jenom potvrdilo, když jsme takhle přijeli obě těma autama, zaparkovali jsme je, já jsem vydala ten kočár, teda my jako s Krištofem, který tady jezdí s kočárem, s dítětem, vyndali jsme ten kočár, vyndali jsme tu korbičku na ten kočár a teď jsme to tam takhle dali a řekli jsme si, a my nemáme na to ty násady, takže my ten kočár nemůžeme tady teď zprovoznit. A přijela Marika a řekla, já je mám, protože máme stejný kočár. Takže, no počkej, já bych to ještě řekla, takže já jsem jako do té situace vyjela takhle tím autem, udělala jsem dramatický smyk, vystoupila jsem s takhle s násadama v ruce a řekla, jsem tady. Udělal si. Je to vyřešený. Jsem tady. No, takže si hodná, že jsi mi chtěla připomenout, že má moje máma narozeniny, protože já doufám, že se kouká z chalupy a my zdravíme. Čau, mami! Ahoj, Ireno, a přejeme ti všechno nejlepší na chalupu. Měj se krásně. Tak to je všechno, co jsme chtěli vyřídit. Všechny pozdravy vyřízeny. Zatím. Máme první dotazy. Proč jsou dámy inzerovány jako sedmilhářky? Jestli byste to mohli vysvětlit, co to znamená? My jsme vás dneska inzerovali. V našem živém vysílání jsme s vámi jako sedmilhářky Mariku Šopovskou a Bereniku Kohoutovou. A tak diváky zajímá, jak se to, co se to. To je dobrý. Mohli jsme být inzerovaný ještě daleko hůř, co? Třeba ale... jako bývalé herečky. Bývalé herečky. No, tak já to asi nějak zkusím vysvětlit. Už je to teda takový historický termín trošku sedmilhářky. My jsme kdysi s Berenikou psali blog a pak jsme vydali knihu. Ten blog jsme psali pod názvem Sedmilhářky. Nějak jsme si tak jako říkali jednu dobu, protože jsme, nebo pořád máme rádi film Sedmi krásky od Věry Chytilový a vždycky jsme si mysleli, že my jsme ty dvě holky z toho filmu. To si myslí všechny to, holky, které na který ten film vidějí, tak si vždycky mysleli, že jsou to oni, tak my jsme si to taky mysleli, že jsme ty dvě holky z toho filmu. Takže jsme si začali říkat sedmilhářky a napsali jsme tady tu knihu, kterou tady máme dneska sebou a ze který vám potom budeme chvíli číst nějaký úryvky. A takže proto nás asi divadlo takhle inzerovalo jako sedmilhářky. Tak Irena Obermanová se samozřejmě kouká. Zdraví holčičky mé a děkuje za přání. Takže dobře, že jste pozdravili. Sedmilhářky pobavili, asi si je dám ještě jednou po letech. Takže tady je faninka filmu. Nebo bychom mohli nějaký po letech napsat, to se nás taky lidi často ptají. Ale ano, to je pravda. To nějak... Já dneska, když jsem teda zrovna vybírala ty kapitoly, které bych chtěla číst, tak jsem vlastně zjistila, že už je to strašně dávno, co jsme to napsali, to že už dávno. Je to starší než můj první syn, což už je docela dost dlouhá doba, což už je více jak 5 let. No. Tak tady Káča Skalská píše, Marika je podle mýho gusta nejkrásnější současná naše herečka. To nemůže číst tady před Berenikou. Ale podle mýho gusta taky, takže to je v pohodě. Jana se přidává. I s tím štítem, prosím vás. S tím ještě víc právě. Jana se přidává a píše, to dnes bude nejen pro pány pokoukáníčko na kočky, maminy a budou se dělat stojky. Jako je fakt. Ježiš, vidíš, to mě nenapadlo. Počkej, jako je fakt, že já jsem si teď uvědomila, když jsem tady zpívala, že tu písničku poprvé zpívám bez břicha. A stojky, kromě teda takového livestreamu, taky jakoby online, který proběhl minulý týden, jsem taky nespívala ještě bez břicha. Takže teoreticky bych ty stojky už udělat mohla, ale asi ne.
Prakticky bych se toho tak, vyvaroval. No, tak když tady bude někdo, komu budeš moc říct, nečum na mě, chyť mi nohy. Tak to jo, tak ale jo. To tady nikdo takový není, no. My máme dost svý práce. Jo, třeba by tady někdo se našel, ne? Třeba ty. Tady v tom prázdném divadle, nechcete někdo? Jo, já ti chytnu nohy. Ne, já, to je v pohodě. Lucie, ještě počkám. Lucie Fischerová píše, maminy si odskočí, toho si ceníme a děkujeme. Tak já na to rovnou navážu. Jak si užíváte mateřství, dámy? Tak a děkujeme leč. Samozřejmě, že jste si odskočili. My jsme si rádi odskočili docela. Já si užívám strašně moc mateřství. Já si ho užívám snad ještě víc než poprvý. A teď jsem, je teda fakt, že pro mě se s karanténou vlastně nic moc nezměnilo, protože já jsem prostě teď doma s dětma a měla jsem to tak naplánovaný na půl nebo tři čtvrtě roku. Takže pro mě se vlastně za stolik nic moc nezměnilo. Ale pro Bereniku myslím, že se toho změnilo asi docela hodně, ne? No tak já mám první dítě, takže samozřejmě já si pamatuju, když jsme to právě s Marikou hodněkrát konzultovali a já jsem jí psala a volala kvůli tomu, že Lola spí málo, nebo spí hodně, nebo dělá tohle, nebo tohle nedělá a co mám dělat, a jestli to dělám blbě já, nebo co. A vlastně si pamatuju, že Marika s prvním dítětem taky měla takový jako obavy, že teď je taková vyzývaná už prostě zkušená máma, ale že si jako, že jsme si vzpomínali společně, že s tím prvním dítětem to prostě taky bylo takový jako ne tak přirozený a trošku náročnější, tak to jsem teď měla já, jakože to zžívání trvá prostě trošku díl člověku, ale je to úplně úžasný a je fakt, že ta karanténa v něčem je dobrá pro ty matky asi, protože čerství, protože já mám prostě doma partnera díky tomu a jsme v tom jako oba spolu, což je super, že jo. To jako třeba je úplně skvělý. Máme tady dotaz, zdali byste nedali někdy nějaký společný duet? Duet Jirka Rajnov Birát. Pardon. Duet, ježiš, nespí, neměli jsme my My jsme měli takový duet, který jsme posílali Krištofovi Hátkovi, když nám bylo kolik? Ježišmarja, no jo. A teď nedávno jsem se na něj, jsme si ho s Krištofem zase pouštěli, ale... No, ale to je opravdu hodně let a to bylo opravdu... Ale to byste nechtěli vidět, tenhle duet. To je cover. To je cover, no. To není náš duet, ale napsali jsme, je fakt, že my když jsme začali se Sedmilhářkama, tak jsme točili takovej, nebo chtěli jsme točit i seriál Sedmilhářky, který jsme... Já jsem viděl první... První a poslední díl? Ano. Mělo to jenom jeden díl, pak jsme skončili. Ale ne, protože by teda nebyl dobrý. Já vím, já jsem si tady hrábla do toho portu. Ano. Ne, proto, já jsem si odvykla mít porty na sebe. Jo, promiň. Ticho, já dneska jak mi dořeším. Ježíš, já se pomluvám. Kdybyste se společně viděli naposledy? No jako docela, no tak před tou karanténou. No tak... A jako volali jsme si, psali jsme si, ale je to bohužel, ano, diváci, my se omlouváme, je to tak, že my dvě, když se spolu jako potkáme, i když se vídáme často, tak je to prostě třeba na 5 hodin ten hovor a na to, když se měsíc nevidíme, takže je možný, že si za chvíli zapomeneme, že tady jsou nějaký kamery. Jsme to dneska pojali i jako takový setkání. Přesně, ale musíme si ohlídat, aby jsme neříkali úplně všechno, protože přece jenom... To bychom měli, no. Ne, já jsem chtěla jenom ještě k těm Sedmilhářkám, že my jsme vlastně natočili takovej pilotní díl toho budoucího seriálu, který se teda zatím neuskutečnil, ale třeba se ještě někdy bude točit. A jako titulní píseň jsme vlastně napsali text a přece jsme naspívali i písničku, pamatuješ? Jo. Jsme roštěné Sedmilhářky. Jo, to byla dobrá, to vlastně bylo super, jako. Takže my vlastně máme duet napsaný a... A i natoče, a i jako je v tom díle, takže vlastně je v tom díle, když si to no, pustíte, takže tak tam to je. Ano. Takže my duet máme. My duet máme. A další zatím neplánujeme. Možná někdy časem. Verča Valešovská se ptá, že by bylo super, kdybyste v blogu pokračovali a nebo napsali něco nového. Je to reálné? My si tohle myslíme taky, teda já, a myslím, že i... Berenika si tohle myslí od té doby, co jsme napsali ten první díl, no. Protože akorát já to prostě trošku, já jsem to vždycky trošku bojkotovala, no, protože já jsem vždycky měla nejdřív pocit, že... Marika je strašně líná spisovatelka, jakoby. To musím říct tady otevřeně, že... Počkej, to myslíš vážně? No. A ty to i sama si říkala? No, je to tak. Já teď prostě přemýšlím, jak se obhájit, no, ale jako, tak já jsem prostě zvyklá pracovat ve skupině a jakmile
jakmile po mně někdo chce jako něco vytvořit jako jednotlivec, mám něco vytvořit, tak je to pro mě, mám strašně slabou morálku v tom, takže v tom se musím zdokonalit, ale jako jo. Ale mě by to bavilo, já myslím, že by nás to obě bavilo, jsme si to už několikrát jako řekli, pak jsme si řekli, že ne zase, ale jako já si myslím, že by to bylo fajn, ale Bůh ví, co ještě přinese osud. Přemýšlíme o tom, no takhle asi. Už že? Několik let. Je tady několik těch žádostí, přidávají se další, takže radši půjdeme od toho. Jsou to i žádosti o zaspívání toho duetu, že by ho rádi slyšeli naši diváci. Necháme na vás. Uvidíme to. Uvidíme. Asi... Já nevím, jestli si ho pamatujem totiž. Právě, to myslím, že dneska nebude úplně proveditelný. Jste si ho na tom YouTube prostě. Pod čím ho tam najdou diváci? Dokážete nasměrovat? Jestli si můžu takhle vzít svůj telefon a najít to sama, tak pokud vám to hned nejsi řeknu. Na divadelní Wi-Fi, čím by si způsobila přerušení tohohle vysílání, tak se odlaj z Wi-Fi a vem to na data. Tak data mám, ale já vím, že sedmilhářky. Mezi tím, že Marika odpovídat Petrovi Halokovi. Ježiš, já myslela teď mýmu manželovi, že řekneš Petrovi. Ne. No tomu musíš odpovídat samozřejmě vždycky, když se něco zeptá. Jak mám udělat dítěti kaši? Mariko, v ordinaci jsem vás miloval, nevrátíte se tam aspoň na chvíli? No tak já jsem samozřejmě tady čekala tenhle ten dotaz. Takže kdy... jsi zjistila na PR televize Nova, jestli smíš nebo nesmíš něco říkat? Nebo... Ne, to ne, to já nemám žádný v tomhle teď zákazy, ale no, jak na to odpovědět? Já jsem se, mám v plánu vrátit, je to tak plánovaný, ale samozřejmě teď touhle situací se všechno přerušilo, celý natáčení i ordinace i dalších seriálů teď stojí, takže já sama nevím, kdy se bude točit, kdy budu já moc točit podle toho, protože samozřejmě spoustu práce, která se teď neudělala, se bude muset dotočit. Takže to teď vůbec nejsem schopná říct. Myslím, že to zatím neví bohužel nikdo. Je to jako s těma tiskovkama politiků, no, teď. Kouká se na vás Petr Pěknic, náš přední fanoušek. Náš přední bavič hlavně. Ano, zdravím děvčata a těším se na práci ve skupině. A Patrik Hartl prostřednictvím své manželky Martiny Hartlové vzkazuje holky. Byli byste tak hodný a ukázali strie. To je blbec. Žádný nemáme, bohužel. Jo, ukaž si je sám, ty svoje si ukáž v zrcadle. Hele, a já jsem našla teda jinak jenom, abych vám řekla, jmenuje se to Sedmilhářky, dvojtečka, budeme žíti zdravě. To je celý díl a na začátku, nebo v nějaký první minutě je ta písnička. Tak děkujeme. Ivo Okoun, dobrý den, chtěla bych se zeptat, podle čeho nebo koho jste si vybírali jména svých dětí. Mimochodem, moc krásných jmen, Katka s Kuřimi. Takže máte krásná jména, podle čeho. Děkujem. Tak já jsem vždycky měla pocit, že vybírám nádherný jméno. To si nemyslel můj manžel, který mě zabrzdil v nějakém mým nápadu. A na prvním jméně jsme se shodli, máme prvního syna Benedikta. A to bylo celkem bezbolestný. A to druhý jméno mělo být úplně jiný jméno, který já jsem vymyslela. A 9 měsíců jsem mýho manžela přesvědčovala, že se ten náš druhý syn musí takhle jmenovat. Neprošlo to, i když jsem jako hlavní argument pořád opakovala, že když rodí maminka, tak by si měla vybrat i jméno. A tak jsme se pak shodli na Vincentovi, no. Se nám líbilo. A já jsem měla Lolu od... Od školky. Fakt jako dlouho. Už dlouho hrozně jsem chtěla Lolu. A když jsem to navrhla Krištofovi, tak jako na první dobrou mi řekl, že jo. To je dobrý, ty jsi to měla úplně bez práce. Úplně bez práce. Zadarmo? Úplně zadarmo. To je nefér. Mariko, jak se vám pracovalo s Jirkou Mádlem v zahraničním filmu? Zajímá Janu. Skvěle. Jirka Mádl je výborný herec. My jsme spolu hráli, myslím si, že poprvé. A musím říct, že hrozný zážitek s ním jako hrát, protože on je strašně poctivý a je to hrozně dobrý parťák, jako herecký. A zároveň na tom bylo... Fajn zkušenost si zkusit natáčení jako se zahraničním režisérem, který se na to samozřejmě kouká trošku taky jinak,
prostě má jiný trošku styl natáčení a je to celkově něco jiného, takže to bylo dost obohacující pro mě. Tady se bohužel rozpoutala diskuze pánů, kteří podporují dotaz Patrika Hartla, takže to asi přeskočíme. Prosím vás, kdybyste napsali ukažte prsa, tak to samozřejmě uděláme, ale ukažte strie, my nemáme co ukazovat. Vůbec, my se omlouváme. My nevíme, co to je ani. Já se obávám, že jestli tohleto uslyší naši diváci, tak ty dotazy přijdou. Asi jste si trochu naběhli, dámy. Ale tak to filtruj, Tomáši, trošku. Máme tady dotaz, jestli byste mohli říct, v kterém představení v Divadle Studio 2 hrajete nejraději? Zajímá to Nikču Palátovou. Já teda to mám úplně jasný, za mě je to Šíleně smutná princezna. Trošku si myslím, že k tomu potom přibude Saxána, ale tu jsem ještě neměla tu čest si zahrát. Takže až skončí toto šílené období a ještě navíc moje nějaký mateřský období, tak se na ní hrozně těším. Ale zatím je to moje, jako Šíleně smutná princezna je moje totální srdcovka. Já to vůbec nedokážu říct, který představení hraju asi nejradši. Já mám na každém představení ráda něco a hraju v Poprasku na Laguně, kde mám strašně ráda tu celou partu, ve který to hrajeme, ze který teďko nezůstalo úplně moc, protože jak jsme se různě alternujeme, různě rodíme a tak se tam tak mění trochu to obsazení, tak ta původní parta už je taky trošku pozměněná. Ale je tam pan Pěknic. Ale ano, je tam náš pan Pěknic. Ještě, že mám hodně ráda Brouka v hlavě hraju, protože tam hraje pan Pěknic. Ano, pan Pěknic, který rád pracuje ve skupině. Ano. jako já. A zvláštně je vyšší. Samozřejmě. A pak Věru hraju moc ráda, představení Věra, to mě baví. A samozřejmě Líbánky na Jadranu jsou úžasný díky Bobovi a Evičce, který mám hrozně ráda a je to s nima vždycky prostě takovej. Oni jsou jako moji prostě rodiče skoro už takový. Marie by zajímalo, jak se Berenice točilo s Miroslavem Etzlerem Soukromé pasti a zároveň, jak vzpomínáš na show Tvoje tvář má známý hlas. Uhum. A jestli by do toho šla třeba i Veronika zajímá, teda Marika zajímá Honzu Horinu, do Tvoje tvář má známý hlas. Tak nejdřív odpověz, ty pak se připojím. Natáčení s Mirkem Etzlerem, to je opravdu dotaz, který jsem zodpovídala už jako tisíckrát, což nic proti, to, já to chápu, že se na to někdo ptá, ale jenom už mám takovou na to obligátní odpověď a hlavně už je to strašně dávno, jako, takže pro mě už je to fakt úplný pravěk a už to vlastně vůbec jako neřeším, ale bylo to náročný, samozřejmě, byla jsem mladá, neskušená, neměla jsem žádný jako filmové zkušenosti, do toho to byl strašný nářez, takže já jsem tak jako víceméně se nadechla a po skončení toho natáčení jsem vydechla a bylo to. Ta druhá otázka, tvoje tvář má známý hlas, jo. To bylo super, strašně mě to bavilo. Opravdu jako já bych do toho šla znova a znova a znova, protože pro mě to bylo hrozně obohacující po všech stránkách a hrozně mě to bavilo. Co se čeká? A nejdřív ty a teď pak řeknu já, jestli bych šla do té tváře. Jo, ne, asi ne, protože já vůbec nemám tyhle Bereničiny skvělý super schopnosti, super schopnosti, jako jsou skvěle zpívat a skvěle tancovat. To já teda rozhodně nemám, že bych skvěle tancovala, to pardon. Ale seš pohybově nadaná, ale hlavně si se to strašně rychle jako učíš, strašně rychle, nedělá ti to problém. A já si myslím, že kdybych se k tomuhle rozhodla jako jít do tváře, tak bych protrpěla 4 měsíce nebo 5 měsíců života. A byla jsem vlastně v tváři, to je pravda, v porotě. A musím říct, že když jsem to viděla naživo, že jsem byla strašně ráda, že sedím za tím porotcovským stolem a že nejsem na druhé straně, protože teda smekám před všema, co tam byli a budou a jsou, protože to je strašně náročný. Jako je to fakt náročný. Ono to v té televizi tak nevypadá, ale je to vlastně číslo, který člověk jede v kuse. Jako, myslím si, že se to asi přerušuje jenom, když se stane opravdu nějaký problém technický třeba nebo tak, ale jako klobouk dolů před všema teda. Petra Novotná navazuje, ahoj holky, mám vás moc ráda, přeju hlavně hodně zdraví všem. Šli byste do Stardance?
No, tak to je to, o čem mluvila Marika, že jsem pohybově nadaná a že skvěle tancuju. Já třeba mám takové, jako, co se týká tance, jsem o sobě zjistila, že já si opravdu myslím, že jako umím tancovat a že jako jsem pohybově nadaná, ale musím si to sama jako řídit, ten tanec. Musíš si sama vymyslet tanec, musím který budeš tančit. Musím si sama vymyslet tanec, vlastně, který si vymýšlím zároveň toho tancu. To je dost důležitá definice k Bereničinímu. Jsem pohybově jako, nadaná. Já jsem zjistila, že když někdo šroubuje do nějaký choreografie, tak já se úplně tak jako vynervuju a vlastně mám s tím trošku psychický problém. Na druhou stranu to je taky taková věc, kterou člověk moc nezjistí, když třeba nedělá takovou soutěž, jako je třeba Tvoje tvář má známý hlas, že těch tanců je docela jako dost druhů. Takže to není o tom, že ti jako skvěle jde tanec na takovouhle, jako takováhle choreografie, i tadle. Ale vlastně jsou různý druhy choreografií, která některou já jsem chytla takhle a některá mi prostě trvala strašně moc času. A bylo to takový jako i nepříjemný pro mě, jako psychicky to nějak tak jako překonávat. Takže jestli bych šla do Star Dance, já třeba vůbec nevím. Jako já vůbec nevím. Tak já vám řeknu historku mojí se Star Dance, jo. My jsme sousedi s Krištofem Hátkem, kterýmu jsem se jednou svěřila, že bych strašně chtěla do Star Dance, jo. No, nezavolali mě, ale zavolali Krištofovi Hátkovi. Prosili ho, jestli by jako chtěl jít do Star Dance a on jim řekl, že ne, že má strašně moc práce, že točí a to. A že ne, ale že ví o někom, kdo by hrozně chtěl jít do Star Dance. A že jsem to já, no, tak mi stejně nezavolali a řekli, že už mají někoho jinýho. Mě taky teda nikdy nezavolali, abych to takhle řekla upřímně. Takže možná ale tím já ani apeluju tímto, že ano, chtěla bych jít do Star Dance. Ty bys chtěla jít do Star Dance? No. Fakt? No. Ty jsi nebála, že nebudeš umět tancovat? Tak já myslím, že tam byli i tací, co neuměli tancovat. Jmenuj! Ne, ale počkej, jakože kdyby ses nebála, jo? To beru takovou, to je pro mě taková jako výzva, kterou mám pocit, že jsem schopná dobře splnit. Jo, že kdybych jako trénovala. Jakože to by se Star Dance zdá jako by méně těžký, než Tvoje tvář má známý hlas. No jasně, protože já jsem jako traumatizovaná z toho tím zpěvem. Jo. Rozumíš, já jako bych nechtěla zpívat. Ale co se týče tance, kdybych měla jako dělat jenom tuhle tu jednu věc a zaměřit se jenom na ten tanec, tak si myslím, že je to věc, kterou bych jako kdybych trénovala a věnovala bych se tomu, že bych to mohla jako udělat dobře. Já se třeba bojím totiž, že když jsem nad tím přemýšlela, že jo, protože mi taky nikdo nevolal, tak stejně jsem nad tím přemýšlela. Jestli... To je zajímavé, že nejvíc nad tím přemýšlej ty, kterým nikdo nevolal. To je zvláštní. Tak jsem si říkala, že co bych jako dělala, kdybych v průběhu toho zjistila, že to jako neumím, že mi to nejde. Víš, jako tý soutěže? No. Ale to ne, to si podle mě, proč bys to říkala? No, protože by mi to nešlo. Když už do toho jako vstoupíš, tak si myslím, že prostě to takhle nevnímáš, jako. Tebo v tváři ti někdy napadlo, že bys jako... Ne, v tváři ne vůbec, ale tady by mě to prostě podle mě, já nevím, no. A taky teda nevím, nesledovala jsem všechny díly Star Dance, ale... Teď jsem si říkala, jestli se vlastně někdy někomu stalo, že tu choreografii v tom živém přímém přenosu jako úplně zkazil, jako nebo to úplně vypadnul. A myslím si, že se to jako nestalo, no, ne? Nebo nepamatuju si to. Já jsem si 100% jistá, že se určitě stalo a myslím si, že jsem o tom i slyšela, ale že prostě vzhledem k tomu, že tam máš ty tanečníky profesionální, tak oni to podle mě dokážou udělat nějak, já nevím, nechaj tě tam stát. Ne, opravdu myslím, že jsem o tom i jako slyšela, že mi to někdo říkal, že to prostě najednou kompletně zapomněl. Jo, to se stalo Lukášovi Pavláskovi 9krát za sebou právě. Jo. A že vlastně, no, že se to nějak udělá prostě, no. Veronika mě moc bavila v seriálu Život je ples. Jsem kousek od Litoměřic, tak mě potěšilo, že se v mojí domovině objevila. Marika má krásný hlas, hrozně bych chtěl, aby mi četla pohádky na dobrou noc. To, a vidíte, a to moje dítě to nechce. Tak no. Můžeme tak vás poprosit, že bychom přečetli, když ne pohádku, tak třeba první ukázku z vaší knížky? To by se mohlo. Jo, určitě. Tak kdo začne? A děkujeme za
za kompliment, jsem chtěla říct. Začne Marika, protože si vybrala jenom svoje příspěvky, takže já mám co číst. já jsem si vybrala jenom pro sebe. Ale teď ještě... Jana jinak vzkazuje, že příští rok určitě některá z vás ve Stardance bude, že se dívá tolik lidí, že to protlačí. Takže připravte se. Že bude nějaká petice? Prosím, když prostě nezabral hádek, tak petici zabere... za to, ať jedna z nás je ve Stardance. A nejlíp teda v obě dvě naraz. To jo, to kdyby, no to možná bych do toho šla. Možná. Když byste stančili spolu? No to by bylo samozřejmě úplně nejlepší. Počkej, já teď jenom přemýšlím, jestli... tak já přečtu tenhle první a pak ještě přečtu jeden. Já přečtu ten, co je po něm, ne? Nebo co? Tak přečtěmeš jeden a pak uvidíme, co se bude dít na konci. Jakože bychom měli číst vždycky obě, ne? Ano, nebo obě dvě, chtěla... po jedné, po více a pak dáme zase povídání a zase další, jestli je to možný. Je to možný, Tomáši. Takže. Ale tenhle pořád řídí diváci a pořád píšou další a další dotazy. Takže. Tak já vám přečtu kapitolu, která je teď pro mě i pro Bereniku asi zase dost aktuální. Jmenuje se Jak to dělá máma. Ahoj Beru. Kdyby si myslela, že sedím normálně na židli u stolu a píšu příspěvek, a možná u toho ještě popijím v klidu raní kafíčko, tak to ti posílám velký ha, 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 ha. Víš, jak píše máma? Sedí na skákacím míči, houpe se a vyklepává si mozek z hlavy. V klokaním vaku má narvaný díky bohu spící dítě a leje si do chřtánu úplně studený bezkofejnový kafe. Záda? Úplně si už nevybavuju, co to přesně je. Naposledy jsem je totiž cítila, když jsem jela do porodnice. Tam mi pak při odchodu naložili za krk kromě mimina něco mezi nářadím na tělesnou výchovu, jako jsou medicimbály, žíněnky a myslím, že jsem tam zahlídla i švédskou bednu. A něco, jako je takovej ten kanadský srub. Od té doby jsem svoje záda už opravdu nezaregistrovala. Tak snad tam pod tím harampádím ještě někde jsou. Víš, jak se líčí máma? V klokaním vaku má narvaný díky bohu spící dítě. Jednou rukou zvládne otevřít všechny přípravky, aplikovat je, nezranit se a když je hodně hustá, zaplete si jedním prstem i copánek, nandá na ušnici a zapne řetízek. Víš, jak uklízí máma? Nijak. Víš, jak tráví večírek máma? 5 dnů plánuje každý krok. Kdo hlídá, od kolika, kolik odstříká mlíka. Odchází bez výčitek, kontroluje, jestli nevisí od někud použitá plína a z taxíku už píše, jestli doma všechno klape. Přijede na večírek, jako jediná potupně pije nealko a v euforii, že je někde, kde je přítmí, hraje tam hudba, voní cigarety a má tam svoje kamarádky, se začne chovat jak malý dítě v dětském koutku u mekáče. No, nepředstavitelně tam trapčí a to až do chvíle, kdy jí probere SMSka, ve který stojí všeříkající a úderný řve. Takže, matka odchází v 9:30, volá Tágo a plná výčitek se vrací domů, kde jí to odličování zabere víc času než celý ten večírek. Víš, jak vaří máma? Nevaří, nežere, nemá kdy. Víš, jak věší prádlo máma? Tak na tohle jsem obzvlášť pyšná. Tohle je můj vynález. Položíš dítě pod sušák na prádlo a jemu se to děsně líbí. Takže to v rámci možností v klidu pověsíš. Speciálně tobě zdůrazňuju, že během toho, co dítě leží pod sušákem, na něj nepokládej žádný těžký předměty, jako třeba kovadlinu a podobné věci. Ano? Amen. Máma Marika, co to všechno děsně zvládá. Tak, to je konec první kapitoly. Děkujeme. Je tady hned dotaz na to navazující. Bereniko, nechybí vám noční a ranní pařbičky? Jana. Tak já jsem právě chtěla říct, že... že jasně. Že tam není, že tady ten příspěvek se týká varianty, když dítě pije z lahve. Tahle varianta se tě netýká. Tahle varianta se mě netýká.
To znamená, že já už vlastně asi nikdy nepůjdu nikam. Možná, když půjdu hrát, tak tady někde bude někdo kroužit s dítětem. To tady neříkej, sedí tady náš řídě. Náš řídě tady sedí, ale tomu právě říkám, že tady bude někdo, asi on, kroužit s tím kočárem. A takhle. No, já doufám, že až vyroste trošku, takže z té lahvičky třeba začne pít. Já jsem to teď jenom tak jako zkoušela, jestli třeba jako teoreticky náhodou, by to šlo náhodou. Úplně jenom třeba, čistě teoreticky kapička, malinká kapička. Vzdálit, ne na hodinu a půl, ale třeba na 2,5, nebo tak jenom si tak. Ne, dobře, takže tak. No. Já bych taky nechtěla pít z lahve. Zdravím obě krásky a chtěla bych se zeptat, jak zvládají karanténu bez vína. Líbám, Lucie Kocman. Bez vína? Tak to je vtipný. Taky tě moc zdravíme, Lucie. A zajímalo by nás, jak ty zvládáš karanténu bez vína. Ne, no, já ji nezvládám bez vína, já ji zvládám jedině s vínem. Jedině s vínem. Mohu se ještě zeptat, co vy a princezny jste rádi za nabídky do pohádek Petra Novotná? Ježíš Petro, mě už nikdy nikdo žádnou princeznu, prosím vás, nenabídne. Ježíš Petro, to mě nikdy nikdo ani nenabíd. Ne, já jsem, počkat, co jsem to chtěla? Jo, že jenom jsem s tou pohádkou. Já vyberu mezi tím ten svůj příspěvek. S tou pohádkou, že dneska můj starší syn je u babičky a u dědy a dneska mi právě moje máma volala, že se Beníček kouká na Mici Mutr, což je taková pohádka, ve který já jsem hrála. A teď jsem jela autem a přemýšlela jsem nad tím vlastně, jak je to dlouho, co jsem tu poslední pohádku točila. A zjistila jsem, že to je 10 let. Takže prosím pěkně, mě už 10 let nikdo nezavolal, abych hrála princeznu. Takže asi tak, no. Já nevím, proč mě nikdo třeba neobsadil. Jednou, jo. Já tomu nerozumím, proč nikdo nechce už, abych hrála princeznu. Nechápu. Ahoj Bere, zdravíme z tvého domovského nadačního fondu Vrba. Mohla bys pozdravit naše maminky, tatínky a děti z ovdovělých rodin Petra a Kristý z Vrby. Ahoj holky, a to bych hrozně ráda, protože to je samozřejmě důležitý a doufám, že nebo je hezký, jestli se někdo z nich kouká. A řekni, co je možná Vrba, ne? Jo, a nadační fond Vrba je fond nadační, který podporuje ovdovělý rodiny s dětma, což znamená, když prostě v rodině odejde táta nebo máma, tak jim Vrba pomáhá se z toho vzpamatovat nejen emočně, ale i co se týká nějakých praktických a technických záležitostí, což je si myslím věc, kterou si skoro nikdo nějak jako neuvědomuje, že samozřejmě všichni chápou, že to je strašně těžký, když tyhle ty ztráty, že to je jako jedna z nejhorších věcí, co se může člověku stát, ale takový ty praktický přesně věci, řešení, vyzvedávání najednou dětí ze školy a převádění různých prostě peněz z účtu na účet a tak, tak to moc jako lidi podle mě úplně si nedokážou jako domyslet. Takže proto tady jsou holky z Nadačního fondu Vrba a jim za to děkuju, že to dělají a zdravím je. A my bychom chtěli, jestli by si přečetla taky kousek z vaší knížky. Ježíš, dobře, ale já tady vidím samý Maričiný příspěvky. Ty jsi vytrhala ty moje? Tak to je moje kniha, tak jsem tam nechala jenom svoje příspěvky, ne? Ne, tak počka, tak já tady určitě něco najdu, ale já se omlouvám, já jsem prostě... Tak hledej ještě, já budu ještě si povídat. Povídejme si. Dobře. Zdravím, chci jen říci, že vy, Mariko, jste byla moje nejoblíbenější postava v ordinaci a bylo mi líto, když jste tam přestala hrát. Děkuju. Ale teď se moc těším, že se vrátíte. Jinak vám oběma hodně štěstí a hlavně zdraví teď v téhleté šílené situaci. Tady je dotaz na mě. Jo, děkuju moc. Já taky vám posílám strašně moc teda podpory a zdraví jako tady v té době, myslím, že to všichni teď potřebujeme, no je to prostě náročný a asi pro všechny stejně, no. A děkuju za tu ordinaci, já se pokusíš. Pokusím se vrátit a je to, mám z toho radost, že ty, když jsem odcházela vlastně, když jsem odcházela na takovou plánovanou pauzu, do které se mi teda přihodilo to, že jsem pak čekala miminko, tak ta odezva toho, když jsem jako odešla a že ty diváci strašně chtěli, aby se ta postava vrátila a že jim je po ní smutno a chybí jim, tak mi těch dotazů chodí i do dneška strašně moc a děkuju, je to hezký. Kromě ordinace se tady často s tvým jménem pojí film Zvonilka. Jo, jestli by si mohla zazpomínat na Zvonilku.
Já teda jsem to neviděl, takže vůbec nevím. Ty jsi neviděl zvonilku? Já ne. Taky tak ne. To by si zkusil. No, ty máš holčičku, takže ty ji uvidíš jednou. Ale můj syn teda zvonilku taky úplně jako nemusí, ale zvonilka je prostě kreslená Disney pohádka, kterou jsem dabovala taky kdysi, má asi 4 nebo 5 dílů. Je to taková malá roztomilá víla, kterou mají rádi malí holčičky, no. Takže to tě čeká. To mě čeká. No. Už mám příspěvek. Jo. Ano. Tak dobře, tak já si tady elegantně zase vyjedu nahoru. Vysuň se na pahore. Tak. Tak. Ještě chvíli mi povídej o mateřství a půjdu si dát trojitýho Jamesna. Je tady datum 2015, mimochodem, jo. To je teda fakt hustý. 5 let, no. No, ježiš. Tak. Maru, podle mě si dojala všechny naše čtenáře, kterých je strašně moc, samozřejmě. A mě taky. Prosím tě. Jestli jsem se po tvým příspěvku rozkojila, tak mi věř, že opravdu jen na pár hodin. Četla jsem ho totiž v autě, kterým jsem jela s P a dětma na ten školní víkend, jak jsem ti psala. Chcípám, chci domů a čumět do zdi v tichu a nevidět minimálně 3 dny žádný děti. Aspoň ty cizí. Ležím tu v Krkonoších posteli a barák se otřásá v základech, ty vole. Podle mě za chvíli fakt spadne. A můj kluk je teda taky celkem unaveňonkej. A teď, co tady absolvuju? Seznámila jsem se s asi tak 30 rodičema. Kdo vymyslel tu debilitu se jménama? Proč se všichni lidi nemůžou jmenovat stejně, kromě mě? Všichni ty lidi tady mají děti, samozřejmě. Děti, co spolu chodí do stejné třídy. Některý ty lidi mají ale ještě další děti, jejich sourozence. Já ne. Já mám jen 2 děti mýho kluka. Jo a pak tady mám ještě 1 dítě a to je syn bejvalý manželky mýho kluka. Ta manželka je tady taky. Ale jsme kámošky, takže pohoda. O čem se asi tak baví matky dětí, co jsou s nima na výletě? O dětech. Dneska jsme šli na Sněžku, bylo to krásný. Ale cestou dolů jsme šli pod lanovkou z kopce, co byl kolmej asi tak 90 stupňů a nebyla tam cesta. Ještě předtím jsem 30 minut nesla dítě bejvalý manželky mýho kluka. Je teda děsně roztomilý, ale na mých spocených zádech to nic neměnilo. Syn mýho kluka mi snědl vařenou kukuřici. Můj kluk prospal večeři, takže jsem tam musela být sama a snažit se ukočírovat mladšího synáčka a jeho kámoše, aby si do polívky nenasypali celou pepřenku. Nepovedlo se mi to. Tak, a teď mi Mary řekni, kdo to hledá. Ano, pouze 7 lhářka. A toto navíc dělám ráda a všechny je miluju. Všechny. Svýho kluka, jeho děti, bývalý manželky, děti jeho bývalých manželek, 30 rodičů dětí z F základky. Jen už bych si dost dala aperol na jeřáku, aniž bych musela řešit, kolik máme dětských pláštěnek. Jako já vím, že tenhle příspěvek je diametrálně odlišný od toho tvýho a vypadá to, že nenávidím děti. Ale to samozřejmě ne. Jen je to prostě fakt celkem výkon. Chápeš, ne? Tvá Berenika, pořadatelka dětských táborů. PS. Tak a tohle všechno tě za pár let čeká. PPS. A mě taky. Ano, ano. PPPS, vzala jsem si texty, že se tady budu učit. Ha, vtip roku. Jak by vypadal další díl 7 lhářek, když si teď uvědomíte a čtete tohleto? No byl by strašně mateřský, ale tyjo, já když to čtu, tak mě fakt jako vlastně trošku je líto, že v tom nepokračujem, protože to bylo hrozně dobrý psát si ty dopisy. Mě to vlastně hrozně bavilo. Takže je možný, že díky tomu, že jste to tady takhle uspořádali, tak my třeba s Marikou to začneme psát. Nebo nevím, ale... Třeba jo. Jako je fakt, že mě vlastně psaní někdy chybí. Někdy. No. Jak se vám hraje s Romanem Stabrňákem a Filipem Blaškem? Příšerně. A... Kdo to je? Jana Janáková, jí by to zajímalo. S Filipem Blaškem a Romanem Štabrňákem. Oni mají určitě vytvořený ještě další účty na jméno Jana. Jana Janáková. Jana Janáková a posílají nám otázky, jak se nám s nima hraje. Samozřejmě skvělé. Skvělé. Já je mám oba dva ráda a mám pocit, že s lidma, který mám ráda, prostě se mi i hezky hraje, takže... Já s Filipem zase tak moc nehraju, s tím jsem v Broukově a nepřijdu s ním ani moc do kontaktu a s Romanem hraju naopak docela dost a je to skvělý. Fakt. Veroniko, zajímalo by mě, jak vaše maminka přišla na tak zajímavé jméno. Neptala jste se někdy, jak jméno vybrala?
Klára Mauerová se ptá. Zdravím Kláru a děkuji za dotaz. Já jsem od mýma mámy slyšela. Já si to pamatuju. Kdyby jsi to ty nepamatovala, tak já si to pamatuju. Že se jí to v noci zdálo? Jo. Jo. Tak mojí mámě, já jsem se měla do poslední chvíle jmenovat Josefína a mojí mámě se v noci v porodnici, když už byla v porodnici, zdálo, že jsem za ní přišla a řekla jsem jí, já nebudu Josefína, já budu Berenika. A tak to bylo. A vidíš, taky táta poslech, no. No? No. Tak já nevím. No, a mě neposlech. No. Tak se taky měla změnit na poslední chvíli. V bolestech. To víš, to už by byla taková vidíračka. Jako na vidíračku, no. No. Tady nějaká provokační otázka. Už jste letos něco jarního zasadili, Martina Hartlová? Já jo. Já taky, to vůbec není provokativní Ježiši, otázka. Maria, sad celý. Takže, milá Martino Hartlová. co já jsem zasadila? Já saláty. Jo, počkej. Já zasadila ty čili papričky habanero, jeden salát, bazalku. Jeden salát? To budeš dělat probovat s jedním salátem? No to zatím, ještě dosázím. Jo, takhle. Mám v plánu ještě okurky, kedlubny. Jednu okurku, jednu kedlubnu. Ne, to ne. Salát byl jenom jeden, že jsem ho přesazovala ještě z jiného květináče zatím, ale čili papričky, bazalku, salát a to je asi všechno teda zatím. No. Já jsem teda zasadila. Rajčata. Já vám řeknu, co jsem všechno zasadila. Vždycky to má nějakou strašně dramatický, průběh. Ne, já jsem totiž chtěla říct, že nějak jsem to hrozně chtěla vtipně a jako zábavně podat, ale pobavila jsem se jenom já sebe sama. No prostě, my toho máme na zahradě strašně moc, ale vlastně všechno zasadil tchán, takhle jsem to chtěla říct. Ale ty saláty jsem zasadila já. Mariko, až budete chtít být někdy nevěrná, tak mi prosím zavolejte, Petr. Ježišmarja. Ale Petr nedal číslo, tak jak mu máš zavolat? Určitě to není ten můj Petr. A není ne, to Petr Pěknic? Já vždycky, když řekneš Petr, tak Petr se... Hamuk. A není to pan Pěknic zase? Ne. Mariko, to je Kingswood. Neřídíte náhodou Vít Polák, prosím tě. Co? Mohla bys jenom říct, co piješ tady Vítovi. A kde to je? Ježišmarja, doufám, že to není nějaký policajt, který tady čeká. Ne, není to Kingswood, prosím vás, je to... Není to Kingswood, je to Rose Lemonade. Teď jsem úplně se znejistila, co to vlastně piju. Nějaká růžová voda. Je to v pořádku, jsou to obě dvě matky řidičky a nepijí alkohol. Ano. Mariko, kde je ta chůvička? Petr Čechák. Ježišmarja, tak to... to je o to... Tak to už je dotaz z domova, ano. Tak chůvička je... Tyjo. Musím přemýšlet. Když tak my máme chůvičku v autě, ale to ti asi Petře k ničemu není. Ale zas my máme ty vaše násady na ten kočár, tak kdyby byla nějaká výměna. Počkáte, já furt přemýšlím, kde je ta chůvička. A proč potřebuješ, Petře, chůvičku? Ty jako někam jdeš, nebo co? Jako? Tak asi hlídá naše společné dítě, ne? No tak a to jako někam jde, že potřebuje chůvičku, tak snad je chůvičku, ne? Tak třeba jde někam na pivo, tak potřebuje chůvičku. Tak to snad není možný tohleto. Ne, chůvička je prosím pěkně v pokoji, kde máme televizi. Na nočním stolku. Bereniko, vy jste se do ordinace budete vracet a jak se vám hrálo s Janou Holcovou? Ty jsi hrála s Janou Holcovou? Mhm. Hrála chvíli, s Janou se mi hrála skvěle, Jana je totiž taková, já jsem ji neznala předtím jako osobně a přišla mi hrozně dobrá, takový jako dobrý člověk, jako od rány s dobrým humorem, takže to bylo fajn a jestli se tam budu vracet, vůbec nevím, upřímně, opravdu vůbec, takže bohužel vám tenhle dotaz nedokážu zodpovědět. Mariko, jak se vám hrály milostné scény s Pavlem Řezničkem v cirkuse Bukovský, se ptá Jana a já využívám toho, že Peťánek šel hledat tu chůvičku a nedívá se. A teď přesně, teď jsem zase chtěla říct, to určitě píše můj manžel. Ne, ten hledá chůvičku. Tak doufám, že můj manžel šel hledat chůvičku. Já nevím, jak to vlastně o tom vůbec jako mluvit, protože je to prostě práce. Pro mě to vlastně nebylo nic... hroznýho, ani nic nějak extra příjemného, je to prostě úplně technická věc, kdybych to tak měla říct, tyhle věci, no, jako erotický scény ve filmech nejsou tak erotický ve skutečnosti, jak je pak lidi vidí v televizi. Ne, to takže, opravdu vůbec nejsou tak erotický. Takže to mnohdy vypadá strašně vážně a přitom je to o tom, že musíte si dát jenom pozor, abyste nešlápli tomu druhému u toho na nohu, neschodili u toho hrnek ze stolu a takový věci. No. Případně předtím vypít hodně panáků.
pana doktora Michala Svitáka z plastické a estetické chirurgie. Prosím? Z plastické a estetické chirurgie by Bereniko zajímalo, jak je to s písní Dělám stojky, vlastní zkušenost. Aha, já myslela, že to bude něco o... Nabídka. Že ti chce nabídnout nějakou plastickou operu. Zadarmo. No tak něco nabídněte. Pak Berenika odpoví. Počkat, já jsem zapomněla přes tu plastickou medicínu tu otázku. Jestli dělám stojky, je vlastní zkušenost. Ano. Ano, to je naprosto vlastní zkušenost. Já jsem opravdu tuhle písničku napsala na základě toho, že jsem měla svoje hodně divoký období, kde jsem chodila do barů a v pozdních hodinách jsem toho měla už tak moc nad hlavu, že jsem musela udělat stojku. No tyjo, to je pravěk snad, když jsem tohle dělala. Ano, zdá se to, jako by to snad ano. Ani nikdy nebylo. Ano. No a teda já bych se přidal k žádostem mnoha diváků, jestli bychom mohli tvojí nejslavnější píseň teď. Jo, tady. Teď, já taky. Tady. Já se chci taky přidat k žádosti diváků, protože já ji snad neslyšela nikdy naživo. No, protože ty jsi byla už dosti hodná, když jsem měla svůj první a zatím poslední koncert. Ano. Ne, poslední ne, skoro. V Praze rozhodně. Tak jo. Mariko, budeš dělat tu... jestli teda se dívá někdo z toho Star Dance, tak Marika teď vám chtěla ukázat vlastně, jak by to tam šlo. Choreografii. To nedám, to nedám. Dělám stojky. Nechci čáru, dělám stojky. Dělám stojky. Nečum na mě, chyť mi nohy. Dělám stojky. Přijdu do baru, všichni čumněj, chlastaj, fetujou, předvádí, co uměj. Dám si jednu, dám si druhou, ani při pátý nehnu prvou. Další týpek mě balí na rundu, já se slíkám, podrž mi bundu. Oči se mu houpou, jako dvě bojky, chci na mě šáhnout. Dělám stojky. Dělám stojky. Nechci čáru, dělám stojky. Dělám stojky. Nečum na mě, chyť mi nohy. Dělám stojky. Hlavou dolů znám všechny týpky v Praze. Vím, co se válí v barech na podlaze. Každou party upside down, handwalky na techno sound. Záleží na tom, čí ruce mě chytnou. Nechci jen tak do něčeho vlítnout. Myslíš, že mám trojky, ale já mám dvojky. Jde to blbě poznat, když dělám, když dělám, když dělám, když dělám, když dělám stojky. Dělám stojky. Dělám stojky. Dělám stojky, nečum na mě, chyť mi nohy. Dělám stojky. Dělám stojky. Nečum na mě. Zblejváš. Dělám stojky. Dělám stojky. Nečum na mě, chyť mi nohy. Já jsem se teď právě tady připravovala na své, jakoby na tu choreografii, a ono to skončilo. No, tak nic. Pan doktor Sviták z plastické estetické chirurgie děkuje a ohledně nabídky na eventuální zákrok se Bereniko můžeš ozvat, že něco vymyslíte. Super. Zákrok. Zákrok. Helena se přidává k dalším pisatelům. Chtěli by vědět, jak se hrála v Olze Hepnarové Marice, že dokonce tady Helena viděla film dvakrát, že to byl skvělý výkon. Děkuju. To bylo náročný. Olga Hepnarová bylo náročný natáčení. Dělali to dva režiséři naraz, takže už jenom to je takový komplikovanější, než se prostě ty dva režiséři dohodnou, co chtějí. Ale to téma bylo tak
temný a smutný a komplikovaný, že myslím, že se ta atmosféra přenesla vlastně i na to natáčení do toho štábu. Tak nebylo to rozhodně natáčení, kde by jsme, když se vypne kamera, tak začali dělat vtipy, nebo tam byla nějaká uvolněná atmosféra, to vůbec ne. Jako vlastně tam skoro nikdo nemluvil, každý byl zalezlej takhle ve svém koutě a soustředil se na to, co pak bude hrát. Lubomír Rek patří k našim pravidelným divákům. Moc děkujeme, že se díváte na Jsme s vámi. Děkujeme za to, že si kupujete dobrovolné vstupenky, pomáhají nám udržet chod divadla do té doby, než budeme moci otevřít. A Lubomíra by zajímalo, jak se dívá pravidelně, tak říká, že sociální diváci vědí, že často bývají trojice. Jakého chlapa by si děvčata vzali do trojky na povídání si online? Já rozhodně už se nebudu opakovat, ale prostě pana Pěknice. No, pana Pěknice. No. Nikdo jiný než pan Pěknic neexistuje? Ne, vůbec. A tady, jestli by mohli jsme se dozvědět, které jméno neprošlo, Mariko, při tom výběru. Ježíš. Lenka Suková se ptá. Já jsem si zase říkala, jestli to není můj manžel. Nevím, jestli má nový nickname, ale představuje se jako Lenka Suková, taková černovláska podle fotky. Tak to asi nebude on. Bylo to jméno Bonifác. A napište mi, jestli se vám líbí. Schválně. Jdu se hned dívat, jestli tak rychle se někdo ozval. Já jsem byla přesvědčená, že prostě nosím ve svém břiše malýho Bonifáce a můj manžel si to nemyslel. Mně se to zdá strašně roztomilý Bonifác, ale musel by potom tak i vypadat. No, ale on tak vypadá. To je pravda. No, on právě i tak vypadá. To je pravda. Ale mně přišlo hrozně hezký, že by byli Ben a Bon a můj manžel mi řekl, že jestli chci pojmenovávat děti jenom podle toho, že to je vtipný, takže jsem blázen, takže. Děvčata, jaký máte názor na Superstar? To je společná otázka a pak pro Mariku speciální, jak se ti natáčel videoklip s Ivankou Korolovou a Páťou Pagáčovou? Mm-hmm. Takže nejdřív Superstar. Já jsem Superstar. My jsme si teď v době karantény koupili televizi. My taky. Fakt? Ne, já, když jsem teda měla když mi začalo 6 nedělí, tak jsem řekla, tohle bez televize nedám, to nedám. To je pravda, jako 6 nedělí je těžký dát bez televize. Já jsem přiměla na tak strašný věci, že to vám vůbec ani nemůžu říkat. Ne, neříkej to, neříkej. To můžu vědět jenom já. Co jsem chtěla říct? Že jsi koupila televizi. Jo, že jsme si koupili teď, když je karanténa, jsme si koupili televizi. A já jsem poprvé teď asi minulý týden viděla Superstar. A musím říct, že mě to přišlo zábavný, že mě to bavilo. Dokoukala jsem to až do konce, hrozně se mi líbily holky, jak vypadají, jak byly učesaný, oblečený, jako celá ta porota. Je to takový vyšvihnutý zase trošku o level dál, si myslím, než ty předchozí ročníky. A to je všechno. Pořádku. A to je všechno. Takový jinak, mám názor. Jinak je tady velká vlna podpory na Bonifáce, pěkné. Může mít jako druhé jméno Bonifác, že by se jmenoval, jako, že by měl dvě jména. Dost dobrý jméno. Že jo? No tak já ho snad ještě přejmenuju. Eva to se přidává. Že já si to nechala vymluvit. Je to cool, Denisa, Boniface krásné, Michaela. Měla si den před tím porodem, fakt. Takhle. Sáďa Sedláková, zřejmě asi další nickname tvého manžela, říká Bonifác. Ne. Fuj. Alenka Veverková, kouzelník Bonifác byla moje oblíbená pohádka. No. Tak je to nerozhodně. Tak já snad kvůli tomu ještě budu muset mít třetí dítě, pro boha. No ale to bude holka. No, to je fakt, to už by musela být holka. A beru tvůj názor na Superstar. Jo, můj ještě? Názor na Superstar. Já jsem to taky, já teď si nevybavuju, jestli jsem se na to poprvé podívala, když jsem byla jako na konci úplně těhotenství, nebo na začátku teda jako 6 nedělí. Každopádně rozhodně jsem byla v nějakém stavu, kdy jsem byla totálně vymletá. A koukala jsem si na to ještě jako na počítači totiž. A fakt jsem potřebovala něco, co je totálně jednoduchý a zábavný jako. No a přišlo mi to zábavný a přesně jak říkáš, tak se mi strašně líbilo, vlastně jsem si hrozně, já totiž mám jiný apel, já nemám apel, že chci být Superstar, já chci být ve Star Dance, já chci být v porotě Superstar, protože jsem hrozně záviděla těm holkám, jak jim to sluší jako. Fakt jsem si říkala, tyjo,
Oni mají tak hezký krásný, jsou, a taky jo, tam hezky malou a ty účesy a to je prostě, to by mi úplně... Jako ten tým, který je tam, který se tam o ně stará a to tak to je jako... Fakt, jako myslím, to se, fakt se na ně hrozně hezky dívá a jsou hrozně, jako na mě působili i hrozně jako sympaticky vlastně to složení té poroty a jo, no tak je to zábavní pořád, no tak... Nemuseli by tam třeba ty lidi, kteří neumějí zpívat, mučit tak dlouho, aby se jim ostatní mohli tak dlouho smát. No, to ne. Ale hold, tak to je. Lenka Suková jenom k tomu jménu ještě přidává, že by musel ještě následovat Servác a Pankrác, aby jim to nebylo líto, takže Vincent je fajn, že to máte nechat, jak to je. Jo, já souhlasím, Vincent je fajn. Vincent je strašně fajn. Tak blíží se nám 20. hodina, my vždycky naše online vysílání ve 20.00 přerušíme společným potleskem pro všechny, kteří jsou v první linii, to znamená pro lékaře, zdravotníky, pro záchranáře, pro pekaře, pro paní na poště, pro paní za přepážkama v obchodech, prostě pro ty všechny, kteří drží tuhletu zemi na nohou, tak abychom se mohli brzo zase vrátit k normálu. Tak já poprosím je 20.00, jestli byste se k nám dneska vy přidali. Jasně, my jdeme na hrbolek. Jo, my jdeme si stoupnout a tleskáme. Děkujeme, děkujeme. Děkujeme. Děkujeme moc. Děkujeme moc. A no my děkujeme vám. Ano. Děkujeme. Hned další dotazy. Na Bereniku, chodila jste za tatínkem jako malá do rádia, když vysílal Roman Hora, se ptá. Tyjo, to je dobrý dotaz. Chodila, no. Já jsem to milovala úplně. Já jsem, tak táta byl hrozný frajer, že jo, že byl takhle v rádiu pro mě. A měl tam ty frajerský kámoše, rockery. A mě to bavilo, takže jo, chodila. A dělá táta ještě pořád v tom rádiu? On dělá na jiném. On dělá teď na rádiu Beat. Uhum. A předtím dělal na Bontonu, když Radio Bonton, když úplně začínalo v 90. tak tam. Uhum. Holky, řekněte, jak a kdy jste se potkali poprvé a jak dlouho se znáte? Wendy se ptá. Tak prosím vás, to bylo tak. To jsem takhle chodila s jedním klukem, který se se mnou pak rozešel. A ten kluk si našel novou holku. Ta holka byla Berenika, kterou pak vzal na náš jako Ježíš, jeden společný výlet. Ježíš, mluvíš vůbec? A jo, jasně, no jo. A takže pro mě byla strašně taková otravná, kráva. Prostě absolutně nezajímavá, rozhodně ne tak hezká jako já, prostě úplně příšerná holka, no. Takhle já jsem potkala Bereniku. A jak to skončilo? A jak to skončilo? Jméno toho, jak je to dlouho teda? No to je... Ježiš, to je strašně. To... Na konzervatoři, no. 10, 15, no to je 15, 14 let třeba. A toho kluka můžeme znát? Vyklubalo se z něj něco slavného? Ne, z toho kluka se nevyklubalo... No ne, určitě ho nemůžete znát. Slavného. Zdravím holky, mám dotaz na Bereniku. Jak se vám natáčel videoklip z Mandraže a co to šlápnutí na ty střepy? Nad tím vždycky přemýšlím, když na to koukám, jak jste to dala. Denisa. To je filmařský trik. Berenika je fakírka. To je filmařský trik. Možná jenom asi uveď, co to je za klip, kdyby jo, někdo neznal. Motýly. To... Motýly Mandraže. No, a já totiž jsem do toho šla proto, že mě teda oslovili kluci z Mandraže, z nich jsem znala jenom jednoho, protože chodil tou dobou s mojí kamarádkou. A on byl a je hrozně sympatický. A já jako osobně Mandraže jsem zase tak úplně nežrala, jo, protože mě ta kapela jako úplně přišla nějaká skvělá. A to je super pak hrát v nějakém klipu kapely, no, která je vlastně příšerná. A ty písničky jako mě opravdu nijak nebavily. Chápala jsem, že teda populární jsou a že se líbí těm mladým třeba holčičkám nějakým a tak, ale mě to jako by nebavilo moc. Ale tady ten klub byl úplně skvělej a poslal mi tu písničku a ta písnička se mi strašně líbila. Opravdu jako upřímně, mě hrozně se mě líbila. No a pak jsem se postupně, tak jsem teda přišla na to natáčení a postupně jsem se seznámila s těma ostatníma klukama a oni byli hrozně fajn, hlavně teda vlastně pak ještě dokonce bubeník z Bandraže se mnou hrál několikrát, dvakrát na nějakých mých akcích, když nemohl třeba můj bubeník. Takže kluci jsou skvělí a ta písnička mě hrozně bavila a to, ten klip byl
Já si totiž pamatuju tohleto. Já si totiž pamatuju, že jsem na to kejvla, že jsem kejvla na to, že se to bude točit tehdy a tehdy a že se to bude točit přes noc a že to bude super a že to bude mejdan a tak. A pak jsem si uvědomila, že druhý den mám natáčení třeba od 4 od rána nebo od 5. Takže jsem z toho byla taková dost jako nešťastná, protože jsem vlastně furt tak jako jenom koukala na hodinky, že už jako potřebuji jít spát a tak. Takže jsem si to neužila úplně do té míry, ale myslím, že to snad z toho klipu není vidět. Klementinka 8 let, zdraví z Bruselu a ptá se Mariky, jaký jméno by dala holčičce, kdyby se jí narodila holčička. Já vám nemůžu. Klementinka. Klementinka je krásný. To je hezký. To jsem já přemýšlela teda, jsem jí měla na seznamu. Klementínu. Takže nemůže říct to jméno. Ne, to já nemůžu říct, protože jo, ale já nemůžu ani říct, že bych chtěla další dítě. No, to vám nemůžu říct. To by mi ho pak někdo vyfouk. Máte doma nějaké zvířátko? Nemyslím manžela, Petr. No, to je zase můj manžel, ne? No, to... Petr už si dal to pivo, že jo, evidentně. To je na mě, nebo na to kvátu? Je obecně na obě obecně. Dvě. Počkat, já přemýšlím. Jo, máme želvu v tom venku, v bazénku takovým. My ne, ale asi si budeme pořizovat psa. Fakt. Tak my máme tu obrovskou zahradu. A ty s ním budeš chodit ven. On bude právě na té zahradě. A my máme za zahradu les. Aha. Mariko, vy se stále bojíte, že otázky posílá manžel. Toho doma nepustíte ke slovu, Lubomír? No, já nevím, vlastně. Teď se nad tím tak, zamyslím. Ne, to já si dělám srandu. Ne, Marika jenom tak naivní, že si myslí, že se Petr kouká. Ano. Zapomněli jsme na ten videoklip s Ivankou Korolou a jo, Pátou Pegáčovou. Ano, klip k Ivanky. No, to bylo super, tak já jsem Ivance... Ivanka je taky kamarádka, nějaký přítelkyně, taky nějakého tvýho bývalého chlapce, nebo jak se seznámila s Ivankou? Ne, s Ivankou jsem se o chlapce nedělila nikdy, to je pravda. Ne, Ivanka je moje spolužačka z konzervatoře a znám jí prostě taky 14-15 let a napsala jsem jí text k téhle písničce, ve který jsme hráli potom v tom klipu společným. Takže tím, že jsem jí napsala ten text, tak ona mě pak jako oslovila, abych tam vlastně byla taky v tom klipu, že bychom tam byli tři holky ještě spatřící. A bylo to hezký. Bylo to hezký. Moc vám to sluší, vy jste úplně reklama na mateřství. Bereniko nebude online koncert, v Akropoli to byla bomba. Alžběta Steinerová. Ah, paní ředitelová. Děkujeme. No, že jsme reklama na mateřství. Mm-hmm. No, tak... Naše paní ředitelová je krátce čerstvě na mateřské dovolené, ještě před porodem teda. No právě, paní ředitelová, to potom uvidíte, jaký to je, když prostě, když jako člověka na mateřský někdo vypustí na chvíli ven, tak to se prostě zmaluje úplně tak, aby to celý, jako to, ty měsíce nebo týdny, co nebyl mezi lidma, tak aby to vlastně dohnal, jo? Takhle se cítím já. Takže možná proto nám to nějak možná i třeba sluší, ale online koncert totiž byl, nebo teda byly dvě písničky v rámci online festivalu, ale jako celý online koncert jsme zatím neplánovali, ale vzhledem k tomu, že nám evidentně opravdu zavřou ty festivaly. Já bych jenom chtěla připomenout, že ti nepije dítě z lahvičky. Jo. Vzhledem k tomu, že mi nepije dítě z lahvičky, tak já tak už... Tak žádný koncert všechno... online nebude. Ne, bude jenom Tečka. Online. Budou právě jenom online koncerty, až už budou lidi nomé chodit do klubu a všechno, tak já budu mít pořád online koncerty. Ne, ale že prostě ty festivaly asi opravdu nebudou, mě se zruší strašně moc akcí v létě, takže já si myslím, že my jako vlastně s klukama určitě budeme chtít něco udělat ve finále, takže snad bude a snad to dám včas vědět a tak. A čau, Bětko. Z pozdravy se přidává i naše další maminka, to je Gábina Poledníková. Yeah. Ta porodila ve středu, tak jenom se omlouvá, že dneska nebude, ale podívá se na vás ze záznamu a fandí a těší se na stejné mateřské povinnosti, jako my máte vy. My taky fandíme. Tak moc gratulujeme, Gábino. A držíme palce teď na začátku. To je super. Je tady plno dotazů na Mariku a dabování. Kterou postavu dabuješ nejraději? Nebo koho jsi měla nejraději z těch, který jsi dabovala? Já jsem toho dabovala už tolik, že upřímně vůbec nevím, ale
strašně moc odezvy mi chodilo, když jsem dabovala herečku, ježiš, teď si nepamatuju, jak se jmenuje, z 50 odstínů šedi. Ano, je tady taky dotaz, jak se ti dabovali odstíny. Jak se jmenuje ta herečka? Nevíte to někdo? Ne, tady za kamerami je ježiš, já vím. Jeden pán vedle druhého, takže myslím, že 50 odstínů nikdo neviděl, pardon. Ale můžeme se zeptat sociálních diváků. Oni určitě budou vědět. Ty já si nemůžu vědět, spomenout, ne. Taky, jak se jmenuje. No, já taky. Je hrozně hezká. No, a tak to je, tak na to jsem měla vlastně strašně moc zpráv, že... To ani nevím, že jsi to dabovala. No. Taky ses nekoukala na 50 odstínů šedi? Ne. No. Chyba. Ne, já jsem to asi taky neviděla, popravdě řečeno, ale tak třeba tahle herečka se mi dabovala moc dobře, protože jsem měla pocit, že tak jsme s ní... Ona má takovej minimalistický styl hraní. Hezký. Dotaz od Leontýnky, 11 let. Co vás od fanoušků Leontýnka těší nejvíc? Co vám dělá radost? Jinak je to Dakota Johnson. A, Dakota Johnson, ano. Já bych chtěla říct, že Leontýnka je stejně pro mě krásný jméno jako Klementýnka. Ještě? A co nám dělá radost? No, mě vždycky udělá radost, když mi někdo napíše něco hezkýho. Jako, takhle je to jednoduchý, asi. Kromě mě teda. Kromě Mariky, tam mi nepíše už moc nic hezkýho, tam píše takový praktický informace o plenkách a tak. Ale, no. A když je to třeba nějaký jako originální, nebo jako, že... třeba takový konkrétnější, tak to je vždycky hrozně hezký. Mávanec všem do divadla, hlavně pro ty dvě, co vypadají jako super ségry, Eliška Zemánková. Mariko, budete ještě někdy hrát v Líbánkách na Jadranu? No já doufám, že jo. Jestli se ještě někdy bude hrát. Jestli se ještě někdy bude hrát. Určitě, já jsem... Samozřejmě je v plánu, že se budu do divadla normálně vracet, budu se pak alternovat s Evičkou Josefíkovou, která za mě teď Líbánky hraje. A pak se budeme tak nějak střídat podle mě půl na půl, takže určitě je velká, no takhle, poloviční šance, že mě, 50% šance, že uvidíte mě. Pardon, já se omlouvám, že používám telefon, ale já jenom, aby tady nebylo takový to řve, tak co si ty četla v té knížce, tak se koukám, ale ne, zatím snad ne, tak jdu jenom... Nemáš řve? Nemám řve, mám tak co, což je takový jako... No, ale to už je to trošku je naléhavý. To už je takový nechci, to, nechci ti psát, že řve, ale jestli nemluvat, napíšeš, ale že už, to bude trvat přesně. Ještě hodinu, tak ti napíšu, že řve. Pozdrav za Marika Šoposká od Familia Pupalovsky od Makedonia. Je! Tome Pupalovsky píše. Je, to je moje sestřenice z Makedonie. Tak zdravím Soňu, teď, ježiš, teď vůbec nevím, jak se to řekne makedonsky. Tak moc zdravím svoji rodinu do Makedonie. Náš čas se pomaličku nachyluje ke konci, jak se chci zeptat, jestli budeme odpovídat na dotazy, anebo jestli chcete ještě přečíst něco. Z knížky na závěr. Řekněte tak, si. Ne, já bych se zeptala těch sociálních... Ty chtějí se ptát pořád dál, takže dojedeme ještě pár dotazů a rozloučíme se. Tak jo, tak ať si tu knížku koupěj. Přesně tak, takže kdo by chtěl sedmilhářky zakoupení v obchodních sítích knihkupectví se nám snad brzy otevřou. A když taky to určitě přes na nějakých e-shopech. Určitě si to, ano, jo, a to jsem, ano, bych ještě ráda podpořila. Ano. Přesně takhle nějaký... knihkupectví, nebo objednávejte si prostě knížky klidně i přes internet, protože tahle ta zpráva, že knihkupectví vymírají, prostě mě taky strašně zasáhla. To je strašná škoda. Doufám, že se to nestane teda, že se to nějak vrátí zase do normálu. Ale musíme knihy podporovat. Holky, porody na vás nejsou vůbec vidět, vypadáte famózně. Bereniko, jaká píseň z tvé tvář se vám zpívala nejlépe a na jakou nejvíce vzpomínáte? No, mně se asi dost dobře zpívala taková ta, byla jedna ze začátku Katy Perry, Roar se jmenuje. To jsi řekla hezky. No, nejsem Roar. A pak se mi skvěle zpíval duet s Honzou Cinou, Eva Pilarová a Karel Gott, to. Je nebezpečné dotýkat ano, se hvě. Ano, to je to kojení. A to je to kojení. A pak ta...
píšeš, no, tak já si prostě nemůžu vzpomínat, jak se jmenují ty lidi. Tak to je fakt trapný. Nedošlo někdy třeba k záměně manželů? Zdraví Zdenek Novotný z Anglie. Navazuje na dotaz, zajímal by mě, jak je moc jste se naplánovali, že si za ex muže vezmete dvojčata a jak jste se s nimi seznámili. Přišlo mi to strašně skvělý, že si dvě nejlepší kámošky vzali bráchy a dokonce dvojčata, Verča. Nám takže to... výměna manželů a... Nám to taky přišlo strašně skvělý, než se rozvedli. No. No, my jsme si jako to... Bylo to strašně zábavné se o tom bavit, když jsme s Pavlem byli spolu a teď už mi to vůbec zábavný nepřijde, takže bych se o tom vlastně vůbec nebavila. To ne. Dobrý večer, jak se Marika cítila v porotě maminky roku? Děkuji. Míša Perná. To je Maminka roku je skvělý projekt, který dělá Alice Rossi z časopisu Maminka, která ho vymyslela. A je to strašně, může se to, já když jsem do toho byla oslovená poprvý, první rok, tak jsem si říkala jako maminka, jako jak chceme hodnotit maminky, všechny maminky jsou prostě skvělý a tečka. Ale potom, když jsme se s nima setkávali, tak ty jejich příběhy některých těch maminek, který buď podnikají, nebo dělají nějakou dobročinnou činnost, nebo jsou v nějaký těžký životní situaci třeba s dětma, nebo oni sami jsou třeba nemocní, jsou tak strašně silní a inspirativní, že to... Ty setkání byly neskutečný. My jsme tam prostě všichni vždycky skupinově poplakávali, zamačkávali slzu, protože jako opravdu to bylo strašně emotivní. A letos to bylo znovu a já jsem se snažila nějak se na to připravit. Říkala jsem si, že tam zase nebudu řvát jak blbá. A zase jsem řvala jak blbá, protože to bylo ještě emotivnější a je to nádherný. Je to nádherný, když si takhle ty lidi pomáhají. A já jsem ráda, že jsem tam mohla být, protože jsem tam viděla strašně moc silný ženy a strašně moc silný osobnosti. A myslím si, že to je takovej docela dobrý hnací motor, když si člověk myslí, že má třeba nějaký problém, anebo zrovna má jenom blbej den, tak třeba vidět tyhle maminky, které to opravdu nemají lehký, je a jsou opravdu hrdinky, je prostě super. Děkujeme. Takže je všechny moc zdravím, jestli si některý koukají. Tak... Jaký máte názor na Štěpána Benonyho? Emilie Faltýnková, nevím, jestli si Štěpán založil taky svůj profil. To je určitě Štěpán. Můžete obě dvě, protože obě dvě s ním účinkujete. Nepíše to taky můj manžel? Berenika se Štěpánem potkává, partneří dokonce v Broukovi v hlavě a Marika v Líbánkách na Jadranu. Takže jaký máte názor na Štěpána Benonyho? Mně se třeba na Štěpánovi líbí, jak hraje. No. Jakože si myslím, že je takovej jako nenápadně poctivej, že vlastně... Nevím, jak to jako popsat, nevím, jestli to vnímáš jako stejně, ale že vlastně vždycky přijde třeba s něčím jako novým, že vlastně po každý to představení je, že on si tam, že já vždycky čumím, jako co on všechno vytáhne z rukávu, jako jak se to ještě dá pojmout, ta role, ale hraju s ním jenom v jedné věci, tak nevím, jak to má jinde, ale takže to se mi třeba na něm líbí a jinak ho mám ráda, no normálně je to dobrý kluk, Štěpán. No, já jsem teda, musím říct, se Štěpánem strávila vlastně strašně moc času, protože mně se stalo, že jsme v jednu dobu točili spolu Ordinaci hrozně moc, hrozně často a do toho jsme zkoušeli spolu Líbánky na Jadranu a hráli, který taky hrajeme hodně často. Takže mám pocit, že jsem se Štěpánem Benonym někdy prožila celý měsíc skoro v kuse a myslím si, známe se od školy hlavně teda, už dlouho a myslím si, že jsem měla strašný štěstí, že se mi tohle povedlo s někým, jako kdo je prostě dobrý parťák. Že kdyby to byl někdo, s kým bych si nějakým způsobem trošku třeba nějak nerozuměla nebo nesedla, že by bylo těžký takhle intenzivně s ním trávit čas. A se Štěpánem to je prostě strašně fajn. Jak herecky, že jsme s ním výborně hraje, tak i jako lidsky. Že se známe docela dobře a myslím si, že jsme kamarádi. Takže... Ahoj, Štěpáne. Já bych chtěl poděkovat jak Berenice, tak Marice za to, že si udělali čas. Odtrhli se od svých maminkovských povinností, stali se na chvíli sedmilhářkami a přišli za námi k nám do našeho online. Jsme s vámi.
Na závěr bych chtěl poděkovat také všem divákům, kteří nás sledují, kteří si kupují dobrovolné stupenky. A konečně se mi snad podaří odpovědět Lucii Mikoláškové, která se mě opakovaně ptá, mě osobně, čemu jsem se nejvíc při onlinech zasmál, při natáčení. Tak my jsme tady už více jak měsíc, těch onlineů máme za sebou možná už 17. Veselých historek tady bylo velká spousta. Ale pořád je to o tom, že vysíláme, protože vy to máte rádi, vy z toho máte radost, posíláte nám peníze na dobrovolnou vstupenku, jste ty, kteří vyčkávají na náhradní termíny, nechcete vracet vstupné a to všechno pomáhá nám tady v divadle držet pohromadě a čekat, až se to zase všechno uvolní. Pracujeme na tom, snažíme se a upínáme se k datumu 8. června, takže buď 8. června u nás v divadle, anebo 10. června na letní scéně Vyšehrad, kde by se mělo začít hrát. Tuším, že se začíná hned Starci na chmelu, takže na Vyšehradě se budete potkávat také s Berenikou. Marika, myslím, že pár představení Líbánek na Jadranu v létě taky slíbila, že zkusí odehrát. Ano. Takže děkuju moc krát za to, že jste dneska s námi byli. Děkuju moc všem, že jste se dívali. V pondělí se na vás těšíme, zase jsme s vámi. Talk show, kterou jsme pojmenovali Ženy v karanténě, bude tady Eva Holubová, Iva Pazderková a Péťa Nesvačilová. Wow, tak to bude jízda. Ve středu máme připravený exkluzivní koncert Lenky Nové a Petra Maláska na klavír. A v pátek přijde něco, čemu říkáme pracovně, co se do Saxány nevešlo. Bude tady Roman Štabrňák, Sabina Remundová, Vendulka Příhodová, Filip Hořejš, online pozdrav, video pozdrav slíbila i Petra Černocká, takže příští týden je zase nadupaný. A já na závěr odejdu od mikrofonu a přinesu děvčatům kytky od nás Květin za oponou, protože ty stejně jako divadelní kavárna fungují, takže budeme rádi, i když třeba nejenom budete koukat na nás, ale podpoříte i tyhle ty naše dvě spřátelené organizace. Takže děkuju moc, holky, a než k vám dojdu, můžete se loučit vy zatím. My děkujeme moc za všechno, co řekl Tomášek a děkujeme Tomáškovi a všem ostatním klukům, co nás tady točejí, zvučejí a ano. Našemu panu producentovi Michalovi Hrubýmu a našemu úžasnému divadlu a hlavně taky vám divákům, vám, že se díváte a že podporujete divadlo i v téhle nelehké době a zase se na vás strašně, nebo já teda se už strašně těším. Já se tak strašně jeviště, těším, že to asi už na plný hlediště hlavně. Ano, já taky. Tak děkujeme mockrát a kytky pro sedmilhářky. Zkusili jsme udělat takový, aby vypadaly sedmilhářky. Ježiš, a byl tam taky dotaz, odkud máme štíty. Koupili jsme si je opravdu v brašnářství Tlustý. Takže tam a jsou posílám fakt pozdrav. Cool? Jsou to hrozně cool, dobrý. No a ještě od brašnářství. Strašně tak děkujeme, jsme s vámi. Tak jedna kytička děkuju, pro jednu a druhá je ranunku pro druhou. Děkuju, Ježiš, já jsem si k tomu chtěla čuchnout. Já si budu muset zvyknout, kolik věcí nemůžeš se štítem dělat. To je krásný. Krásná, děkujeme.